při prvním jednání zastupitelstva na mimořádném termínu rád bych vás požádal, abyste se přihlásili. Takže ještě jednou zahajuji dnešní první řádné zasedání zastupitelstva města v souladu s paragrafem 6 jednacího řádu. Prohlašuji, že zasedání zastupitelstva bylo řádně svoláno a informace o něm zveřejněny. Konstatuji, že je přítomno 14 zastupitelů, což je nadpoloviční většina. Oficiálně se omluvili pan Volmut a pan Bureš. Navrhuji, aby se dnešní zasedání zastupitelstva města řídilo radou schváleným programem, který máte předložený. A zeptám se, jestli má někdo jiný návrh. Pokud tomu tak není, tak dávám hlasovat. Ještě počkáme, až se kolega Volko jak vyhlásí. Tak, už to tady zařídili. Věci. Takže dávám hlasovat o tom, kdo je pro navržený program dnešního jednání. To zařízení je tady, v tom místě, na který, když tak myslíte, svá ukazovátka. Hlasovací zařízení. Takže program byl schválen. Nyní musíme rozhodnout o tom, jestli bude probíhat diskuze k každému bodu zvlášť nebo ke všem dohromady návrhy, aby byla diskuze ke každému bodu zvlášť, pokud má někdo jiný návrh. Vím, že tomu tak není, takže dávám hlasovat o tom, kdo je pro tento návrh. Takže i tento návrh byl schválen. Podle jednacího řádu musíme zvolit návrhovou komisi. Prosil bych proto o vaše tři návrhy. Pan místostarosta se hlásí. Já bych sem návrh paní Kocábová, pan Volkovák a paní Samáková. Zeptám se, jestli má někdo další návrh. Vidím, že se hlásí pan Poledníček. Ale můžu jich být víc. Zeptám se kolegů, zda souhlasí s tím, aby podpracovali návrhy komisi. Děkuji, takže dávám hlasovat o tom, kdo je pro návrhovou komisi ve složení, která byla před chvílí. Co bylo řečeno? Takže návrhová komise byla schválena a nyní bychom měli navrhnout ještě ověřovatele zápisu, takže žádám o vaše návrhy. Pan místostarosta. Pan Poledníček, pan Hanzo. Pan Hanzo souhlasí, pan Poledníček souhlasí. Má někdo jiný návrh? Pokud tomu tak není, dávám hlasovat o ověřovatelích zápisu, hlasujeme nyní. Takže ověřovatelé zápisu byli schváleni. Tak jak mi ukládá jednací řád, konstatuji, že zápis předchozího zasedání byl ověřen, byl uložen u tajemnice městského úřadu k nadhlednutí a nebyly proti němu vzneseny žádné námitky. A nyní bychom přikročili k prvnímu bodu projednání našeho zastupitelstva. Jedná se o prodej pozemku pro výstavbu výrobních objektů na průmyslové zóně Ostrov.
Takže máte před sebou materiály, které jste dostali před tímto zastupitelstvem a jenom krátce uvedu, že město Ostrov je vlastníkem uvedených pozemků, který máte v materiálech a které město Ostrov nabylo na základě kupní smlouvy uzavřené mezi pozemkovým fondem České republiky a městem Ostrov. V předchozích obdobích o tyto pozemky měly zájem společnosti KV Tisk, Realistic, Ginger, Bohemia, Brown Cabell, Linder, Týren a podobně. Společnost Linder, Týren, Fasáden a KV Tisk nakonec svoje záměry na naší průmyslové zóně zrealizovaly. Společnost KV Tisk nadále uvažuje o rozšíření svých aktivit na pozemek, který sousedí s pozemkem, který má v současné době ve vlastnictví. Na základě toho bylo osobní jednání s majitelem společnosti KV Tisk paní Drahokoupilovou dne 21.10.2011 a paní Drahokoupilová následně doručila 27.10. na odbor majetku města originální smluv o nájmu a smlouvy o smlouvě budoucí kupní k aktualizaci konečné výměry pozemků a úpravě identifikačních údajů strany prodávající. Pro nečinnost případně pro zájem výše uvedených společností o realizaci svého záměru získat předmětné pozemky v lokalitě na průmyslové zóně Římská 2 k výstavbě objektu pro výrobu mimo společnost KV Tisk, která svůj faktický zájem o rozšíření své provozovny skutečně potvrdila, byly usnesením zastupitelstva z roku 2008 společnosti Realistic, Brown Cabell, následně pak další usnesení, které všechny nebudu číst, společnosti Ginger Bohemia a Brown Cabell. Současně rada města svým usnesením z loňského roku ze dne 1.11.2011 zrušila svá usnesení a týkající se změny podmínek smlouvy se společností Brown Cabell, týkající se prodeje části pozemků v průmyslové zóně Římská 2 a společnosti Linder, Týren, Fasáden, SRO ze dne 16.6.2008. V současné době projevil zájem o koupi pozemku strategický zájemce ze skupiny BER, a to dopisem 16.11. jehož přílohu máte v materiálech. Jedná se o společnost BER se sídlem ve Stuttgartu, Spolková republika Německo. Návrhem smlouvy o budoucí smlouvě o koupi nemovitosti mezi městem Ostrov a budoucím kupujícím společností BER na převod pozemku pro realizaci výstavby výrobního závodu na průmyslové zóně Římská 2. Výčet pozemků máte taky v materiálech, abych je tady všechny nemusel vyjmenovávat. A dále o část pozemků, tento investor projevil zájem o část pozemků, které jsou v současné době v majetku Pozemkového fondu České republiky, nacházející se jižně od naší současné průmyslové zóny Římská 2, které nejsou zatím zahrnuty v územním plánu města. Ale jak jistě víte, jednáním našeho zastupitelstva bylo odsouhlaseno projednání změny územního plánu na toto území. Odbor majetku města ve spolupráci s odborem investic proto zajistil geometrické oddělení části pozemku dotčených ochranným pásmem uložených podzemních inženýrských sítí. Jedná se o pás v šířce cca 8 metrů. Jak jsem již uvedl, dne 24.8. zastupitelstvo města Ostrov usnesením číslo 155/11 schválilo záměr pořídit změnu územního plánu týkající se rozšíření stávající průmyslové zóny. Změna územního plánu probíhá. A město Ostrov na základě uvedených skutečností požádalo dne 3. listopadu pozemkový fond
krajské pracoviště pro Karlovarský kraj o realizaci směny pozemků, ve které město Ostrov navrhuje provést změnu části pozemků na zmíněné budoucí průmyslové zóně za pozemky, které jsou v majetku města v katastrálním území Mořičově o stejné výměře. 8.11. loňského roku následně po vyjádření investora o svém záměru na zamýšlené budoucí rozšíření své výroby na další pozemky požádalo město Ostrov dodatkem žádosti pozemkový fond o rozšíření požadované směny, ve které město Ostrov navrhuje provést směnu další části uvedených pozemků o výměře. Teď jsou ty výměry tady všechny vyjmenovány, jedná se tam 2,5 hektaru, pak je tady půl hektaru, celkem se jedná o 44 000 metrů čtverečních a směnu za stejnou výměru v katastrálním území Mořičov, kde jsou pozemky v majetku města. Jedná se tedy o další část směny původně navržené městem dopisem ze 3.11. s tím, že pozemky vstupují do této části směny, nebudou dotčeny navrhovanou změnou územního plánu. Na základě dalšího jednání zástupců města se zástupci budoucího investora dne 10.11.2011 vyplynulo, že budoucí investor bude pro zajištění dalšího rozvoje svého záměru a z důvodu problémů zajištění přístupu k nově budovaným výrobním objektům požadovat mimo již výše uvedených pozemků, která je v současné době také ve vlastnictví pozemkového fondu. Takže z těchto nově zjištěných důvodů požádalo město Ostrov dalším dodatkem pozemkový fond o rozšíření požadované směny a opět se jedná o směnu v katastrálním území, přičemž jsou pozemky v majetku města. Tato směna pozemků pak mimo jiné umožní další rozvoj případně průmyslové zóny i lepší přístup do budoucí rozvoje plochy průmyslové zóny Ostrov v katastrálním území Ostrov na Dobří s možností případného dalšího rozvoje průmyslové zóny. Další informace nebo zdůvodnění tohoto návrhu se týkají vlastně dalších bodů, které přijdou na řadu po projednání bodu číslo 1, takže ještě případně si k těmto důvodům můžeme vrátit. Já otvírám rozpravu pro bod číslo 1. Takže pane Medvěd se hlásí do rozpravy. Pane starosto, tohle všechno samozřejmě jsme se mohli přečíst. Mě by spíš zajímala jako smlouva jako taková, protože tady vlastně ten návrh smlouvy na 84 stranách. Přiznám se, že jsem je proštudoval. Proto se ptám a zajímalo by mě jenom zkráceně. Ta smlouva o budoucí smlouvě, jaké má podmínky, vlastně to znamená, mi je jasný, že za nějaký podmínek ty dvě prodávné pozemky, aby vystavila fabriku. Jsou tam určitě věci, které jsou pro jednu i pro druhou stranu, jo? Pokud se nestane něco, co z toho plyne, jestli byste aspoň zkráceně mohli říct podstatu té smlouvy, kdy bude naplněná a po případě, pokud se něco nestane ze strany kupujícího, jaký jsou teda sankce na straně jedné, na straně 16. Já teda sice moc nerozumím ty otázce, jestli mě teď chcete vyzkoušet ze znalosti té smlouvy, na které jsme pracovali. Pane starosto, já vás nechci z ničeho zkoušet. Já jsem se ptal, jestli zkráceně, protože to zdůvodnění, proč se to prodává, tady je. Zkrátka jde o to prodat pozemek, na kterým se má postavit fabrika. Jelikož těch pokusů tady prodat pozemky bylo už několik. Někteří byli úspěšní, spíše byli neúspěšní. Ptám se, pokud se to neuskuteční, dejme tomu, prodá se pozemek a nenaplní firma to, co má, co se stane, jak se stane a tak dále, jestli jsou tam nějaké sankce,
jestli bude muset vracet kupní cenu, dejme tomu, a tak dále, a tak dále. Dobře. Když tak dám teda slovo ještě panu místostarostovi. Já jsem chtěl na tohleto možná odpovědět, nebo když tak odpověst. Ta smlouva byla vypracována jak městem Ostrov, tak samozřejmě Němcema. My jsme měli právníka, oni mají právníky. Já bych sem chtěl říct, že ta smlouva má samozřejmě některé pojistky, tak jako mají každý smlouvy. Můžou se nám zdát dobrý, můžou se nám zdát méně dobrý. Je to skutečně smlouva, která je pro obě strany, bych řekl, vyvážená. Je to smlouva o budoucí smlouvě, to znamená, že ještě jsou další dvě smlouvy, které budou dodatečně k tomu. Já bych se spíš možná řekl, že to je smlouva taková, kterou už podepsali Němci. My už ji máme podepsanou z německé strany, tuto smlouvu. Co? Že i zastupitelé tam dostali podepsanou. To je oskenovaná smlouva včetně podpisů v německé strany. A ona zase není tak úplně složitá, je to naprosto běžná smlouva, tak jako děláme s každým jiným. Nevím. Děkuju, že jsem se dozvěděl teda podrobnosti. No ne, tak ta smlouva má 15 stran, tak ne 80. Nebo jak, co chcete vědět? Nic nechci vědět, pane místostarosto. Ale ne, no tak co chcete vědět? No je to normálně jako každá smlouva. Když se optáte na něco. Zeptám se zastupitelů, jestli někdo se chce dál zeptat ohledně smlouvy. Pan Palivec, děkuji. Já se to tak konkrétně. Ano. Volá totiž, ta smlouva je psaná takovou tu právnickou řečí, kterou já mám trošku problém, že jo. Ale nicméně, jestli jsem to správně pochopil, tak město Ostrov zaplatí přípojku vysokého napětí komplet. Jestli jsem to správně pochopil. A za průmyslovou zónu v podstatě dostaneme jenom za první část, to znamená za část A, 4,5 milionů korun. V podstatě žádný jiný peníze z té zóny město nedostane. Bude to všechno vynětí ze Zemědělského půdního fondu a tak dále, to všechno spadne do státního rozpočtu a město z toho možná dostane nějakých 50% nebo nějaký procenta toho. Dneska už, no. Nebo nic, to nevím. Tak jenom se chci zeptat, jestli je to trošku srovnatelné, ty náklady na tu linku vysokého napětí a ty příjmy, které z té zóny dostane, nebo jak je tam rozdíl. Já bych to takhle úplně neřekl, protože ten text ohledně nové linky vysokého napětí je, že budoucí prodávající se zavazuje uzavřít s budoucím kupujícím plánovací smlouvu ve smyslu ustanovení a tak dále stavebního zákona. To znamená, my se zavazujeme uzavřít plánovací smlouvu s Karlovarským krajem a s ČEZem. A v současné době vůbec není rozhodnuto, kdo tu linku bude platit, nicméně nebude to kupující. Pokud by stačila takhle ta odpověď. Je to pořád ve hře. Já si můžu teda rovnou navázat. Já vycházím z textu té smlouvy, kde od budoucího prodávajícího k úhradě veškerých stavebních nákladů na vybudování přípojky elektrické sítě a hranice nemovitosti 1. Jasně. Z toho mě vychází, že my se zavazujeme. Jestli se nám podaří sehnat nějakého spoluinvestora, to je asi další věc, ale jestli nám to nepodaří, tak to město uhradí. Proto se ptám, jestli jsme dělali nějakou bilanci, já nevím, je to 600, 700 metrů, 1000 metrů. Je to 2,5 kilometru. Kolik? 2,5 kilometru. Dokonce 2,5. Tak ty náklady budou poměrně vysoký, že jo? Ty náklady budou 5 milionů korun. Minimálně, možná ještě větší. Máme samozřejmě DPO, na to vypracovalo už. No tak nějakou. To jsem se ptal, jenom jestli prostě tohleto srovnání tam je, jestli je to přibližně 0 od 0, pojde, řekl bych, tak. Pane kolego, samozřejmě, že já si na místě říct, že byly jednání, včetně jednání s hejtmanem, který projednával tuhletu záležitost s ČEZem a s panem Hlavinkou a jde o to, že
že ČES přislíbil, že vlastně promptně tuto VN-ku vybuduje a nevyjádřil se, ale podle toho, jak mi to řekl pan hejtman, tak v podstatě ČES se z toho svého vyjádření nebo z toho jednání vyplynulo, že by zainvestoval celou ČES. Jo? Ale nicméně první vůbec, jakoby první takovej ten zájem je neideální slovo, ale kraj řekl, že tu linku vybuduje na vlastní náklady s tím, že by tam byl podíl města. Takhle to prohlásil hejtman. Právě to stačí, já jsem jenom se chtěl zeptat, když jsem tam dočet, jestli už jsme nějakým způsobem uvažovali, co to bude stát. Ono, protože to je celý v běhu, tak je to, jsou tam samozřejmě takové věci, které můžou být i malinko složitější. Jde o to, že původně bylo plánováno, nebo jsme chtěli, aby celá ta VN-linka byla vzduchem, protože vyjde levněji. Proto i změna územního plánu, což mi potvrdí určitě kolegyně Firbachová, počítá s tím, že ta změna územního plánu počítá s tou novou VN-linkou. A jednalo by se o rozšíření toho ochranného pásma. Z nějakých takových jednání s investorem víme, nebo s prostředníkem, který pracuje pro investora s Plan Consultingem, tak víme, že snad Ufarma, což je jeden z majitelů pozemky, přes který jde to vysoké napětí, tak se údajně si vymínila podmínku, že by přes jejich území ta VN-linka měla jít v zemi. Má to za následek to, že pak by se v tom místě nemuselo rozšiřovat to ochranné pásmo. To. Ale jak dopadnou ty jednání, jestli to bude celý vzduchem, nebo částečně v zemi, částečně v zemi, to zatím nevíme. Jestli to takhle stačí. Děkuji.